Dámy a pánové, jsme tohle dnešního nového videa a v dnešním videu vyšel nový update, konečně 19.20. V dnešním videu spáváme naše novinky, nové Grotové 2, nové spolupráce, které jsou zatím zašifrované. V dnešním videu si ukážeme, jak to vypadá. A další novinky, proto budu rád, že dáš like a odběr, jestli se ti videjko bude líbit a pomůže ti to s novinkama. A pojďme se na to teda společně podívat. Tak, pojďme se teda na skiny, nové skiny, které přišly do hry. Tady od Shiny. Mimochodem v pozadí slyšíš novou hudbu, která bude všude za 200 V-Bucks. První valentýnský skin. Měl mít i chlapa, ale chlap nepřišel do hry, což je jako takový divný, jestli vůbec přijde. Tak, baba, když tak bude stát 12 V-Bucks, což jako je v pohodě cena, sice nechápu, proč má oči. Foundation, s Foundationa bude speciální videjko ve čtvrtek, jak ho získat, takže proto si ho když tak odběr, jestli nemáš se zvonečkem. Videjko na to vyjde dřív, aby se věděl, co budeš plnit, kde to se nachází a všechno, takže to vyjde cca před čtvrtou, třetí hodinou. Ve čtvrtek, takže takhle vypadá Foundation, to už jsme viděli několikrát. Styly. To je jasný, to bude právě v tom videjku ve čtvrtek, kde uvidíš challenge, abys ho získal. Tak, další co jsou backpacky, tohle to je best bell backpack, nevím k čemu to je. Možný je spolupráce s NFL bude, to tomu se taky dneska dostaneme free odměny, takže možná to je k tomu. Tady je backpack tý babě, vypadá celkem v pohodě. Pickaxy, tohle je pickaxe za 500 V-Bucks. Tady ty věci mají speciální ikonu, co potom taky ukážeme, kupu skinu taky vrací, OG Glider vrací, který byl 12 dní v shopu, ve videjku všechno uvidíš dneska. Foundation Glider měl by na tom stát, i z toho teaseru, z toho obrázku to bylo leaknutý. Má to samozřejmě dva styly, Dark a ten základní, tak traily žádný, emotikony, legendární emotikon pouze k Foundationovi. Co se změní na do roka, obličej vidíš, to je jasný. Tady už můžeš vidět ty NFL odměny, FNCS dropy, které budou, jo. Z toho, když tak potom budou taky videjka, proto ví ten odběr. Hned o tom točím videjka, abyste o tom věděli, jak to získat. Protože to je většinou free. Takže FNCS, NFL dropy. NFL zatím není potvrzeno, jak to CCAP získat, ale by to mělo být nějaký možná dropy, nevím, jestli na Twitchi, na YouTube, nebo to bude udělané úplně jinak. Tohle možná vypadá na nový PS Plus. Kdo ví? Tak, samozřejmě vyšly nové, tady jsou ty questy, který challenge ještě nevidíš, protože to bude dostupný právě ve čtvrtek a z toho bude potom videjko, takže to už je takhle odhalený. Čekal jsem upřímně něco víc než jen ty obliče, tam, že jsem čekal, že tam bude ještě něco navíc. Masky, nově, když budeš sbírat po mapě speciální věci, tak můžeš si otevírat masky, jako to byly s barvama, kdo si pamatujete. A nebo to je něco, jak byly z čestek, jak padaly, tady ty co to padalo, takový ty kapky padaly, jo? Tak na stejný způsob to bude. Pak si můžeš takhle otevírat postupně masky na ten skin. A vypadá to v pohodě, ale asi upřímně ten skin se nepoužívám, ale tak jako klejmu si to, že? Takže vidíš všechny masky, když tak, jak vypadají. Zajímavý králík, sova. OK. Dobré, teď jsi mohl tady vidět ty speciální styly a ještě tady jsou wrapy, který přijou zas valentýnský wrap. Měly by být nějaký možná valentýnské free challenge, k tomu se taky dneska ještě dostaneme. Tenhle bude stát už tak za 500 V-Bucks, když budeš jít koupit. Další wrap, zase za 500 V-Bucks. Spaced. Spaced? Asi jsem to viděl dobře. Těch wrapů už je tolik, že už to je strašně podobný, jo. Nic extra, ale aspoň vidíš takový pěkný zelený. Černý, OK. Dále tam je teda zelený basic, to bude právě k tomu skinu, k tomu valentýnskému. Tohle by mělo být právě za 300 V-Bucks. Není líknutý, že budeš muset koupit celý v packu, jo, budeš muset koupit zvlášť, ale líknul se nám jeden nový pack, který, nebo spíš pack bundle, ve kterém budeš mít levnější skiny, nebo ten set, pak tady ještě jde ten wrap a to je nějaký sneak soul, tam máš prostě stopy, bot, tenhle nevypadá nějak dobře, ale tak je to za 300 bucks, proč ne. Tak a loading screeny, tady máš jeden, mělo by to být asi s největší pravděpodobností buď za challenge, anebo to bude v shopu třeba za 0 V-Bucks, dva takhle ty loadingy a ještě jeden, tohle to je právě FNCS drop, z toho bude potom videjko zvlášť. Tak a pokračujeme, tady máte updatenuty ikony, věci, které budou brzo v shopu, jak vidíš, fishtick dostal svůj bundle, takže kdo by chtěl koupit fishticka, všechny věci bude to mít levnější. Dále co tady vidíš je glider, tenhle ten nebyl 1200 dní v shopu, to bylo strašně OG, bylo to původně v chapter 1, když byly poprvé lyžařky v shopu, jak to bylo k tomu, to nevrátili. Bacha na to, je updatenutý Star Wars, menší leak, nebo to se k tomu dostane Mandalorian, dostane speciální nové věci, plus by měl přijít Fennec skin od Boba Fetta, to si ještě ukážeme dneska, pak tady updatele ikonu pro tenhle ten Star Wars pickaxe, takže Star Wars věci se budou vracet a plus právě k tomu budou ty nový, Fallen Love Ranger se vrací, tady ta baba má novej style, tady vidíš tu babu, další pickaxy, co vidíš, bude prostě brzo v shopu.
Tady máš teda ještě upgradenutý všechny bandíčka, jak jsem říkal, tady ta baba dostala celý bundle, myslím, že to původně nebylo. Můžeš to moc koupit za levnější V-Bucksy, takže to bude stát třeba 1500 V-Bucks celý bundle. Dále, co je zajímavý, tak samozřejmě, že v každém updateu přichází spolupráce a zítra právě 2.2. by měla být shopu nějaká spolupráce, neví se jaká. Ale jsou leaknutý takovýhle ikony do shopu a zatím se neví teda, k čemu to je. Když tak, kdo by chtěl sledovat líky, které jsou hned, a ono většinou trvá videjko třeba točit hočku, jo, klidně s líkama. Ale jestli vás zajímají nový informace hned, tak dejte follow když tak na Instagram, tam ty novinky dávám, koho ty novinky baví a informace. Takže tohle je nějaká speciální ikona do shopu pro nějakou spolupráci. Encryptnutý packy, který máme, tak jich je teď, v tomhle updateu přišlo 6. Jak vidíš, jeden nebo dva z toho budou emoty, což je ten tisícovka a trojka, to budou dva emoty. A pak tady máme teda 4 spolupráce, skiny, pickaxy, všechno. Jedno z toho teaser bude Uncharted, k tomu se dostaneme. Měla by být z toho jedna MJ a třetí bude s nejčí pravděpodobností ta Fennec, ta baba od Star Wars, proto updatejí ty ikony. A mimochodem další update by měl být až za 3 týdny, kvůli tomu, že když Uncharted bude v tomhletom updateu, tak to vychází až do 18. že budou v shopu. To znamená potom 18. když se tady podívám na datum přes svoji webku, tak to vychází, že další update 19.30 by měl být až cca 22., takže teď to bude bez updateů, teď máš teda encryptnutý packy. Jak jsem teda říkal, tu Uncharted spolupráci ve Víku 11 je speciální challenge, kde musíš díky tady mapě, která bude brzo zpátky, která přijde v content updateu za pár právě typu za ty 2 týdny, tak tam bude challenge s tady tou mapou, což potvrzuje to, že ve Víku 11 je challenge a to znamená, že 18. by měly být v shopu. Celý knutý jsou 4 encryptnutý packy, jeden pack je jedna baba, druhý pack je jedna baba, třetí pack je jedna baba. Čtvrtý pack je baba a chlap, což by mohlo dávat smysl, že bude Uncharted tady ta spolupráce, což je potvrzený, ale zatím se neví jaký skiny. Já teda doufám, že dostaneme ne filmové verze, ale že dostaneme herní verze z Uncharted 4 nejlépe, protože nechci tyhle Toma Hollanda jako charakter do Fortniteu, další stačí Spider-Man, jo? Takže doufejme, že to dopadne takhle, že Nathan Drake nebude filmová verze, ale herní verze. Jak jsem teda říkal, Mandalorian dostal v tomhle updateu, co se líklo na PSku, emote a říká this is the way, jo? Vysvětlím, tady to je v jiných jazycích. Protože tady ty emoty, jak víte v zahraničích, jak třeba byl od Duda, myslím, že Dude to byla spolupráce, tak to říká, neříká to anglicky, takže v angličtině tenhle emote bude, což právě potvrzuje to, že Mandalorian nepřijde do Fortniteu, to už jsme měli v Battle Pass, ale že přijde Fennec od Boba Fetta, bude mít ten Darkseid pickaxe, teď co když říkám to asi špatně, asi dosledoval seriál nebo víte aspoň z internetu, tak bude mít ten asi speciální pickaxe, plus možná nějaký glider z toho seriálu, plus tenhle ten emote, takže už se na to těším, s nejčí pravděpodobností se to oznámí, kdy to bude konkrétně v shopu, ale nejčí šance, to bude někdy teď v pátek. Tak, dostáváme se k mapě, takhle teda vypadá mapa, ukážu se chvilku, jak to vypadá úplně uvnitř té lokace, takže takhle je updatenutá mapa, jak jsem říkal, Grotové 2 je zpátky ve hře, nebo zpátky nové ve hře, podíváme se na detaily, co je uvnitř a co se tam nachází. Další co je, tak je tam Trezor, to asi víte, já vám za chvilku ukážu gameplay, protože já ještě updateu Fortnite a Fortnite šel zapnout až ve 12.20, měli trošku delší čas troll, než to zaplo. Je tam teda Trezor, v tom Trezoru se nachází 4 airdropy, 4 jo čestky, 4 gold vouts safey, to jsou na zlato, 6 ammo boxů a 2 velký ammo boxy, takže celkem velký nálož věcí, zbraní, bude to hodně dobrý loot, takže typu, že tam začne lidat hodně lidí, když se vezmete, že tam ještě je lama navíc dole, potom z té lokace, ale pojďme se teď pojádat tu lokace, jak vypadá ve hře. Tak tady je teda líknutý gameplay, říkám, já ve hře nebudu, já zaprvé ještě updateu Fortnite a za druhé Fortnite chvilku nešel, takže bych to ani nestíhal. Tak to teda vypadá, je to na podobný způsob prostě Grota, jsou tam ty EO drily, máme tady launchpad, jsou tady čestky, tenhle ten trezor, který teď vidíš, nebo to podzemko, tam by měl být speciální ještě větší, jakoby díra na chapter 2 mapu a možná odtamtud ještě něco přijde od EO, jo, v dalším updateu. Tady vidíš, jsou dvě cesty, nebo myslím, že dvě vodou cesty a jedna basic cesta, přes kterou nemusíš ani vodou. A je tady teda solidní loot, trezor vám asi neukážu, ale co jsem říkal před chvilkou, tak v tom trezoru je, takže ten trezor je hodně OP. Samozřejmě musíte zabít Yoguarda, Yobose, který má 650 HP, 650 shieldů, má tu kartu, má mýtické SMGčko, takže podle mě to bude hodně dobrá lokace třeba pro Dua na kapy. Tady jak jsem říkal u té lokace, tak tady vidíš právě takhle to vypadá, když to vysune, jo, takže bude se to měnit právě v té lokaci, možná nějaký menší event tady začne třeba na konci sezóny, takže uvidíme. Tady jsou ještě nějaké fotky zvenku, aby se tak to vypadá, takže je to na podobný způsob Grota, myslím, že tady můžeš vyletět normálně, ty máš teda jednu cestu a dvě cesty vodou, plus ještě když tak nahoře, abys mohl vylézt, jo, tady jsou ještě nějaké další menší fotky, jak říkáme, že to bohužel neukážu, a nějaké fotky jsou trošku horší,
ale takhle teda to gro to vypadá zvenku. A je to tak nějaký změny se zbraněma, jak jsem říkal, heavy shotgun je zpátky ve hře, když sledujete videjka, tak víte, jsem to říkal, že se heavy shotgun s největší pravděpodobností v této sezóně vrátí. Je teda zpátky, můžeš ji najít v čestkách, na floor lootu, supply dropech a v žralokách. Jakou to dává damage, když máš common verze, to 81, headshot 142 a legendární 99 a headshot 183. Nemuselo by to být špatný, už se těším, až vyzkouším, v tomhle videjku ti to neukážu, ale určitě vyzkoušej. Doufám, že bude dobrá, chci ji docela používat. A tak jsem našel konce gameplay s tou heavy shotgunou, takhle teda vypadá. Samozřejmě můžeš už vyzkoušet ve hře, takhle by to teda celá mělo fungovat. Vypadá, že docela pomalu střílí. Docela pomalu to střílí, ale uvidíš, jak to bude fungovat, no. Uvidíme, jestli to bude god, ale bojím se, že asi pumpa bude stále lepší. Samozřejmě, co chci doplnit, Spider-Man byl změněný z aren a z kompetitivní stránky. Teď už je po 20 pouze, jo? Jak někoho zabiješ, budeš mít znova Spider-Mana zase 20. V normálních publikách 80. Další změna, která je, tak armor, stěny, můžeš mít pouze už 15 v jednom slotu, což je docela na nic, teď už nepůjde jen tak udělat skybase ze železných trapek, kdo to stihl, máte štěstí, takže teď se změnilo, že můžeš mít maximálně v jednom staku 15, jo? 15 můžeš mít maximálně, což je docela málo. A pro dnešní video, takže jsem ti videjko líbilo, doufám, že jsem všechny novinky ukázal, bohužel jsem ti neukázal teda gameplay ve hře, ale jde o to, abys ty novinky věděl. Pro až takovýhle konto, když tak budeš rád, když hodíš like a odběr, protože s největší pravděpodobností je možný, že zítra vyjde videjko s líknutýma skinema, spoluprácema a ve čtvrtek vyjde na 100% foundation, jak ho získat, takže určitě si to nenechej utéct, proto mít ten like a odběr, díky moc všem a uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.